Město Soudol nad Lužnicí zadalo v letošním roce veřejnou zakázku na pořízení cisternové automobilové stříkačky pro jednotku sboru dobrovolných hasičů. V druhém kole výběrového řízení vyhrála firma Vizček, která zastupuje polskou společnost Vavrašek. Nové vozidlo je vyrobeno na podvozku Tatra 815 Terno s pohonem 4x4 pro smíšený provoz. Účelová nástavba je vyrobena z kovového rámu, opláštěná plastem vystuženým skelnými vlákny. Nádrž na vodu má obsah 4000 litrů a na pěnidlo 240 litrů. V nástavbě je vytvořeno 6 rolet, za kterými se nachází požární nářadí a vybavení, jako je například hydraulické vyprošťovací zařízení s příslušenstvím na zásahy u dopravních nehod, lezecký a zdravotnický materiál s automatickým defibrilátorem, dále motorové řezací a rozbrušovací pily, požární hadice a armatury. Vozidlo je dále vybaveno osvětlovacím stožárem v technologii LED diod napájeným z elektrocentrály. V zadní části vozidla je ovládání čerpacího zařízení a umístěno plovoucí čerpadlo. Jednotka sboru dobrovolných hasičů Soudol nad Lužnicí, zařazenou jako JPO 2, je předurčena k zásahům u dopravních nehod. K jakému účelu bude vozidlo sloužit a jaká byla jeho pořizovací cena, nám řekl zástupce velitele jednotky Ondřej Vajo. Takže cisternová automobilová stříkačka CS20 na podvozku Tatra 815 s polskou nástavbou VIS. Vozidlo by zde u nás mělo v jednotce JPO 2 s předurčeností na dopravní nehody nahradit vůz RZA a starou Škodu 706, která byla vyřazena z důvodu poruchovosti a už pro nás neadekvátním zásahům. Vozidlo bylo financováno za přispěním jeho českého kraje, sponzorů a potom velké části města Soudola nad Lužnicí. Celková pořizovací cena byla 5 377 000 z DPH. Vozidlo je vybaveno jak na technické zásahy, na dopravní nehody, tak i k požárům. Jelikož jsme právě předurčený, tak veškeré zásahy, které naše jednotka jezdí, tak tvoří právě technické zásahy a dopravní nehody. Kabina vozidla je pro 6-místnou posádku a je vybavena zařízením pro navigaci při jízdě k zásahu a komunikaci s operačním střediskem Hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje. Cisterna soudolských hasičů je další z rady počinů společnosti Vizček, která se na českém trhu etablovala velmi rychle a vloni vyrobila nástavby i pro cisterny ze státních zakázek.